Když je připraveno a vyráží první závodník týmu číslo 2. Barman, který se již přibližuje ke svému barmanskému tácu. Takže barman se nám pomalu blíží do cíle a vyráží závodník číslem 2, druhý v pořadí, takzvaný strážeč balónku či balónkář, který má jediný úkol a jediný cíl. 3 balónky, které musí zlikvidovat. Ale v tom je voda, víš? A musí se to umět takhle ze spodu, jo. A na startu je již závodník třetí. To se musí člověk malinko pozorovat, dívat se, jak... Který nyní bude zápolit za šipoticí. Již má na háčku. Spadni. A blíží do cíle. A na lávce je již 4. člen družstva, převozník. Diváci stichli, jenom fandí. Říkali, že trávu, každý si dá nějaký maso. A i 4. závodník je v cílové rovince. Přeskakuje na vzor. Kaskadérsky. A on vyrazil zpět. Dobrý čas! Pomalej! Neskáčete moc do vzduchu. A tým je v cíli časem 3 minuty, 4 vteřiny a 20 sekund.